que me ha herido. Y hablar simplemente de aquel amor ausente tras un retazo del olvido. Ya sé que me hace daño, ya sé que te lastimo, llorando mi sermón de vino. Pero es el viejo amor que tiembla bandoneón y busca en un licor que aturda la curda que al final termine la función corriéndole un telón al corazón. Výborně, Gardeli, výborně. Moc krát děkuju, moc krát. Budete slavní, Gardeli, když mi dovolíte, abych vás zastupoval, bude... No, až se vrátí Selso, tak mu to řeknu. Ano, samozřejmě. Už nepotřebuji slyšet víc. No, když jste připravený na debit, kdybyste chtěl začít? Co nejdřív, už jsem připravený, ne? Výborně, Gardeli, výborně. No, dobře. Haló? Lauro, tady Morena, prosím, nezavěšu. Nezavěsím, jak se máš. Potřebuju peníze. Vím, že nesouhlasíš s tím, co dělám, ale prosím tě, si má jediná záchrana. Snažila jsem se vybrat peníze z jednoho účtu, ale tento mas zmrazil. Ano, ano, ale momentálně u sebe nemám žádnou hotovost, ale dej mi jen pár hodin. Něco si vypůjčit, něco mám, buď klidná, něco se ženu. Zavolej mi později. Haló? Haló, Moreno? Haló? Potřebuji, abyste mi dal k dispozici všechny své muže, komisaři. Cože? Chci, abyste prohledal celé území, rozumíte? Prohledáte celé území. A ostatní budou hledat Jacka Valdese a Morenu Gallardo, je vám to jasné? Ano, komisaři, dobře. No tak sebou pohněte, prosím vás. Jste pomalí, komisaři. Pohyb, nemáme čas, pohyb, nemáme čas. No dobře, jdeme, komisaři, pohyb. Dobře. Pro boha. Pojďte dál, prosím. S dovolením. Děda, měla jste pravdu, není tady. Ne, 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 bude teď asi na dvorku, víte, protože pral si totiž šaty a teď je nejspíš věší. Ale jestli na něj chcete tady počkat... Dobře, děkuji. Dobře, tak já ho zavolám, ano? Děkuji, jste moc milá. Nashledanou. Nashledanou. Lucy. Ty jsi měl tuhle hudbu tak moc rád. Můj ubohý synáčku. Lucio! Lucio! Kde jsi? Lucio! Kde jsi, chlapče? Synu! Kde jsi? Lucio! Lucio, kde jsi? Kde jsi, Lucy? Peníze. A to není to nejhorší. Co se stalo?
Fraga mě viděl, jak telefonuju. Jdem. Ne, ne, nemám peníze, nemám peníze. Poslouchej, mám dole loďku. Jo. Pokusíme se tam dostat. Jdem. Jago, nesnaž se utéct. Mám příkaz tě zatknout. Je mi líto, hochu, dělal jsem, co jsem mohl. Zdej se. To je má žena, Agir. A má země. To je má svoboda. Nemůžeš mě vydat. Zdej se, chlapče. Nechtěj mě kompromitovat. Zdej se. Nenuť mě. Zůstaň radši stát a vzdej se. Nenuť ty mě. Zdej se. Pojď. Za ním, chyťte ho! Nechte toho, konec. Jdem k řece, tam je dostane. Pojď!